Původně jsem byl taxikář. Jo. Ale jenom málem. K prvnímu kšeftu pro Salieriho lidi jsem přišel jak slepý k houslím právě kvůli taxíku. Jednoho dne, měl jsem už po šichtě, jsem se jenom tak poflakoval. Když najednou jsem uslyšel pekelnou. Do hajzlu, same! Já to koupil! Do hajzlu, kurva! Je tady auto, to zvládne! Bylo mi jasný, že ty chlapci budou potřebovat rychle pryč. A když jsem viděl bouchačky, tak jsem si řekl, že bude lepší spolupracovat, než skončit dírou. Dělejte! Honem! Kam to bude? Pryč. A doufám, že seš zatraceně rychlej. To si píš? Bylo mi jedno kam. Hlavně pryč od chlápků, co byli v patách mým novým zákazníkům. Hlavně říct opatrně, neboj se. Já budu říct jak nejlíp umím. To rychlejc nej... Ty vole. To necouvá nic. Dobré, znova. Tak si to dáme znovu, pozor dědo. Tak dobré, dobré je to. Jeď. Co se jako stalo? Ne tak rychle. Opatrně. WTF? Ale je? Ty vole. To nejede jeho chutu auto. No super. Já nechci utít. Kam si myslíš, že běžíš? Já ti kam neběžím. Nedělej hodiny. Tome. No jo, sloup. Dobré. Tak. Ochu, není možné. Oh shit. Ne, že se teď zabiješ, neboj, to se určitě nestane. Ne, já už... Původně jsem byl taxikář. Super, a jdem znova. Nevadí. A jsme doma. Počkej tady, kamaráde. Sám skočí za panem Salierim pro tvoji odměnu. Díky za pomoc. Děj se. Se čumí jak ty čechvite.
Jo, ty? Já ti dám. A co mi dáš? Peníze? Jak tady sám? Pan Salieri ti děkuje, stejně tak jako já, Pauli. Tady ti posílá nějakou kompenzaci za škody, které ti vznikly na autě a za tvoje služby. Jo, jo, určitě díky, že pana Salieriho pozdravuju. Pan Salieri ti taky vzkazuje, že je ti moc zavázaný. Kdybys někdy něco potřeboval, můžeš kdykoliv přijít, protože pan Salieri nezapomíná na přátele, který mu pomohli. Kdybys měl zájem, možná bysme pro tebe měli i práci, za slušný peníze. Dobrý chlapi, jako ty bereme vždycky. Jasně, budu o tom přemýšlet. Fakt. Ale asi už budu muset jet. Dát dokupy káru a tak. V pořádku, chápu. Nech si to projít hlavou. A je ti jasný, že tahle příhoda je mezi náma. Měj se. Já nemám peníze, ale dám ti narážka, co to je? Stejně jsem ale ani na chvilku neuvažoval o té nabídce. Nechtěl jsem se zaplít s nějakýma grázlama, ať mají Brno. Tak, chtějí. Lepší být chudý a živý, než bohatý a mrtvý, že jo? Nechal jsem opravit káru a snažil se na všechno zapomenout, jak to nejrychleji bude. Ale jak vždycky říkala moje máma, cesty páně jsou nevyspytatelné. A teďka budeme rozvážet lidi. Tak nastup. Vezmeme to do kostela. Opatrně. Pozor. Umíme řídit. Jsem profesionální řidič. Dobré je to. Já ti dám, že jsem ti... Dobrá. Tak teďka budem o trošičku víc opatrní. Super, most je zvedlý. Děkuji převelice. A tohle jsi necítil nebo neviděl, to si spal jako... Nebo co jsi tam dělal? Opa, tak jsme tady, pane. Budete to mít hodně drahé. 4000 euro, prosím. Ja. Já ho nepřijel, on tam vlítl. On už tam ležel. Tak teďka už budem dávat pozor na silnici a i na přechodě teda. Teda na chodníku. Na přechodě mi je to jedno. Nemají se tam co plíst. Ja. Ale jenom málem. Troubí se káčkem, děkuji, že se... Už mi to troubí. Ale už se řídit, já umím řídit trochu, já jsem profesionální řidič. Samusa? Víš? Bábo! Snad už to dáme, aniž bysme někoho zranili. Benga. Normálně. Já nebudu platit pokutu. Nemám čas. Porušil si zákon. Nebude strážníku, to se nemusíte bát.
Dal jsem si kafe a najednou je jako nový to auto. Ochu to chcu. Bylo to nedaleko od Salieriho. Tak tě máme, parchance. Pan Morello je pěkně nasraný. Poctivý občan by neměl pomáhat kriminálníkům, který nemá pan Morello rád. Parchanti si pamatovali číslo mého taxíku a dali si tu práci mě najít. Tady Robert ti teď trochu spraví fasád. Končí to, už se s ním nepáre. Tak běž. Bylo mi jasný, že musím okamžitě zdrát. Super. Díky. Budem kličkovat trošku. Snad to pomůže, ale tak... Hraje nám tady krásná hudba do toho. Uhni, dědo. Tady se utíká. Takhle na to šlápni, Tome. Počkej, kam jdu? Já jsem tam měl asi zatočit, co? Neučím. No? Sám? Jo. Tak co? Dobrý. Dobrý za tři. Co jste měli jako věru, prosím mě? No je tu. Co? To, co tam bylo? To v tím modrý mesce. Jo. No. S těstovinama. Jo. Strejda došel, přesně tak. Tak už jsme tady, Tome. Salieriho chlapci mě tenkrát zachránili život. Rozhodně jsem nebyl v dobrý situaci. Prachama na opravu taxíku jsem splatil tak akorát dluhy a ani můj šéf by nechtěl zaměstnávat někoho, koho nemá mafie v oblibě. Není to prostě dobrá vizitka. Když jsem viděl ty drahý kvádra Salieriho kluku, napadlo mě, že dělat pro něj nemusí být zase až tak marný. Rozhodně jsem neměl co ztratit. Morello mě chtěl zabít a dročkaření nebyla tak úplně nejlepší práce, takže vyhlídka na Salieriho prachy nebyla z nejhorších. A navíc, jak jsem si tenkrát říkal, lepší umřít mladý a bohatý. Už ho táhnu za nohu. Kluka jednoho. Tak to vypadá, že Morello mě chce opravdu pořádně nasrat. Jenže já jsem klidný člověk. Jak se jmenuješ, chlapče? Thomas Angel. A rozhodl jsem se, že to s tebou zkusím, Tome. Mám rád nové tváře. Jsme tady taková velká rodina. Paulího sama už znáš? Tady Frank je jako moje pravá ruka a stará se o právní stránku naší věci. No a tamhle za barem to je Luigi. Tenhle podnik sice není žádný luxus, ale Luigi je výborný kuchař. Pauli tě později představí ještě Vincenzovi a Ralfovi. Je nás skutečně hodně, ale tohle ti zatím bude stačit. Teď mě ale poslouchej. Máme tady takových pár zásad. Nepleť se do cesty Poldum. Jsou neboj. Pásce, takže tě otravovat nebudou. Ale když jednoho dostaneš, půjdou po tobě všichni. Prachy, neprachy. Kdyby tě náhodou sebrali, drž jazyk za zuby a já tady s konciliérím se o tebe postaráme. Dovedu být vděčný k lidem, co mi pomohli. A těch, co mě zradili, už moc není. K
kapišta? Ano, pane Salini. To jsem rád. Dneska to můžeš vrátit těm parchantům, co ti rozmlátili taxík. Aspoň uvidíme, co v tobě je. Nic. Morello má ve mně není. Všechny ty jeho gorily. Všichni mají auta za plotem vedle baru. Když budeš šikovnej, už je tam zítra ráno mít nebudou. Takže si teď... A já jsem šikovný kluk od narození. Myslíte, že vás nesklame? Já bych mu tolik nevěřil. Poprvé odmítl a teď přijal jenom, protože... Dokdy budeš streamovat? Nevím. Spíš by mě zajímalo, o co jde Morello. Ještě dáme tak jednu, dvě mise, asi půjdu na Minecraft. Vincenzo je Donův expert na zbraně. Táhnou to spolu už od mládí. Je jedno, co budeš chtít, jestli špuntovku nebo kanon. Vincent to sežene. Vždycky před akcí si za ním zajdi. Buongiorno, Vincenzo. Ciao, Pauli. Tohle je Tom. Právě u nás začíná. Já zdravím tě, Tome. Na Starvinsku. Jedeme na nějakou akci a potřebovali bychom něco, vším by se dalo nejlíp zničit pár bouráků. Na to by měla stačit tahle klasická sportovní pomůcka. A kdyby ne, mám tu ještě pár koktejlů. Těma ale fakt opatrně. Jasně, Vincenzo, díky moc. Tu pálku doneste zpátky, ta je synovce. Jasně. Pálka synovce. Ralf, který ho teď poznáš, je úplnej magor, ale s autama to opravdu umí. I když mi není jasný, jak takovej magor může vůbec něco umět. Ale prostě tak to je. To je návštěva. Ahoj, Pauli. Zdravím, Ralfe. Moje oblíbená část. Pořád ještě kulháš. Ralfe, to je Tom. No jo. Když mu Tome přivezeš kradený auto, udělá z něj tvůj majetek. Musí mít čau, hodně štěstí dohry. Díky, Ralfe, měj se, čau. Prej pro nás máš nachystaný auto. Jo, tady stojí. No, není to žádný zázrak, ale mělo by to stačit. Je úplně jednoduchý ukrást, má opravdu mizerný zámky, podívejte. Díky, Ralfe, a my jdeme na věc. Tak jedem, brž to nejde. Už to jede, už to chytlo. To bylo v plánu. Tak kudy teď? Je. Už se to zase kouří a ty auta v týhle hře nic nevydrží. V pohodě. A tak tohle asi nevyjedu. Už mi to nejde. Hold, tam dojde pěšky, no? Nevadí. Pojď, Pájo. Zastavíme si ho. Zastav. Děkuji, že jsi mě zajel. Výstup. Ale nastup. Pavle, nastup. Kdy nastoupil. Hasiči tady jedou. Drž se, Pavle. Budu se z toho zase čoudí. To je teda... To je... Já nechci do vězení. Ale já dám, že s tím tím asi neujedu, co? Hej, tak... Už... Jeď! Dívej, kde jste se tady vzali všichni. A je to zase nejde. Pavle, nechám ti to tady.
a já jdu, čau. Se mnou jdu polit. Dobrá ty. Jo. Opět to vezmem s kratkou. A zase se z toho čadí, tak. Trošku do mě štouchněte, prosím. Co děláš, Pavle? Tu máš, hajzle. Oh shit. Pomoc. Nazdar, Pavle, já si ti tady vidím, že jsi neodjel. Ale tak jeď. Dobré je to. Tak jo, řek si zvoto. Pavle, co ty tady? Jo, hoď to pod sebe, Tome. Hoď to pod sebe. Pavle, ale pomož mě, paní policajti, tady si. Tady nic ne... Že oni dojeli aj ti druhý. Oh, tak tohle jestli dá, tak... Zastav. Vypadni z toho auta. Nastup, Pavle. Sorry, nechám tě tady, čau. Jedu bez tebe. Tak snad jste si to užili. Tady, pane. Výborně, posaďte se, šlo všechno hladce. Jasně, pane, to je machr. Nestačili říct ani B a byli bez bouráku. A než se z toho vzpamatovali, byli jsme v tahu. Morelo teď asi nemá moc radost. Opravdu? To mě těší. V tom případě tě vítám v rodině, Tome. Je mi ctí, pane. Prošel si křestem a my všichni máme nového přítele. Rád si ho vezmu do party, pane. Je vidět, že fakt nemá strach a pálí mu to. Je to tvrdý chlap. Výborně. Jsem rád, že jsem se v tobě neskloval, Tome. Teď si na tebe připijeme. Děkuju. Tak toto je vše pro dnešní stream. Doufám, že se líbil. A vidíme se ve středu. Zatím čau.